Takže ahoj lidi, vítám vás u mýho vlastně druhé části těch potionů, protože jsem to nestihl dokončit, zjistil jsem, že videa můžou být dlouhý jenom 10 minut, protože nemám bandikam koupený, takže budu pokračovat. Nevím, neukázal jsem vám určitě všechno. Co dělám? Mám tady ty splashe teda na regen, potom to slowness, to jsem vám všechno ukazoval, takže já to normálně všechno smažu, až tady na ty první dvě. A budeme teda pokračovat, jo. Takže určitě jsem vám třeba neukázal Blaze, ten jsem vám určitě neukázal, Magmu jsem vám neukázal, a potom třeba ten Spider, ten myslím dělá ten jed, a teď přesně nevím jak to je. Jo, takže budeme potřebovat další vodu. Už jsem se lekl, že jsem si pro vás nepřipravil vodu. Všechno tady zůstalo tak, jak to bylo minule, jo? Zase stejná místnost, všechno prostě stejný, jo? Tak, to vrátím zpátky, vezmu tady ty skleničky, teda lahvičky, takhle to všechno vyberu zase. Tak, podíváme se do té první, hodíme tam všechny tři, znovu opakuju, základ všech potionů, Netherward. Všechno už jsem vám o něm říkal, takže v pohodě. Uděláme to takhle ještě jednou. A ještě jednou takhle, ať potom nemusíme dělat všechno postupně. Tak, na ten první potion dáme třeba ten Blaze Powder. Protože já sám teďka nevím, co přesně to dělá. Takže tady máme ty Avkvardy a dáváme ten Blaze Powder. V druhým děláme základy Avkvard, dáme tam tu magmu třeba a do třetice, tady se nám taky dodělává, tak sem dáme Spider. Jo, oko. Nevím, myslím, že nám to udělá jed, ale teď přesně nevím. Tak, tady se nám dodělává Blaze. Nádherný elixír, jak vidíte, Strange je síla. Akorát nevím, v jakým významu. Prostě vytvoří se vám síla, já vám o tom přesně nic neřeknu, jo, nevím fakt. Je tady, jak dlouho to bude trvat, takže když dáme redstone, tak to zesílíme. Myslím, že tam bude teďka 8 minut, ale fakt nevím. Tady nám vznikly Fire Resistance, protože tady byla magma, takže znova můžeme se zesílit, protože tady máme zase 3 minuty. Všechno budeme zesílat, no a vidíte, Poison, já jsem to říkal na 0,45, proč bych to pil, to je jasný. Takže to zesílíme a uděláme z toho granát. Tak, vrátíme se k těm prvním. Strange, jak jsem říkal, už máme na 8 minut. Prodloužit nemůžeme, můžeme teďka, to vám klidně jako ukážu, protože to je fakt hustý. Teď už bychom z toho udělali normálně buď granát, anebo to je všechno. A teď otočíme účinek. Mě zajímalo, co se stane, jo. Máte tady sílu, tak uvidíte, jo. Bude z toho damage. Fire resistance, tak zesilovat to už nemůžeme, už je to na 8 minut a zase můžeme otočit prostě, jo. Fire resistance, tak to zase otočíme a podíváme se. Poison na 2 minuty, znova otočíme. Jo, a teď uvidíme, co se bude dít. Takže otočíme Strange, vznikne Darkness. No, tak jsem se spletl. Elixir vypadá jinak, je to slabost. Takže je to slabost, to jsem nečekal, jo. Počkej, už to vyndávám. Já to tady teda nechám a zesílit se to nedá, takže už asi jenom granát, ne? Já už ani s tím nic jiného dělat nebudu teďka, prostě tam hodím ten granát. Tak, v druhým nám vznikly slowness, protože tady bylo co? Jo, z Fire Resistance vznikne, jakoby, že to je pomalejší, jo. Tak to abyste taky viděli, protože já jsem čekal něco jiného poprvé. Zesílit už to asi nejde, ne. Otočit znova taky nejde, teď už můžete dát i glowstone, jo, že to možná si zeslabíte, to by taky mělo jít. Ale my z toho uděláme granát, tak. A do třetice tady máme instant damage. Jo, tak to už jsme otočili, ze Strange, jo, takže máte damage. Jo, to je zase útok a to fakt nevím zase, jako k čemu to je, asi když do někoho seknete, tak máte bonus k damage, ale to je blbost, protože tady není čas prostě, jo, není tady čas. Máte prostě jenom instant damage. To já fakt nevím, tyjo. Já si myslím, že instant strange vám, to je ale blbost, jo. Vám opraví brnění, nebo něco takového, nebo vám dá hnedka HPčka, ale na to jsou tady healy. Takže jak říkám, nevím, jenom vám ukazuju, co prostě vznikne, jo. Teď z toho můžeme udělat granát, ještě. Tak, vrátíme se k prvnímu, tady už granáty máme, Darkness, slabost, takže vlastně hodíte tamhle, představte si, že tamhle někde je, hodíte to, bum, a ono to vlezlo i na mě, tak teď jsem to hodil blbě, jo. A jak to na ně vlastně spadne, tak třeba, já nevím, když vás někdo bude otravovat na multiplayeru třeba a půjde furt do vás, tak hodíte tady tu blbost na něj a on prostě si do vás může sekat jak chce, ale nic vám prostě neudělá, jo, což je super a vy zatím můžete si s ním dělat, co chcete, protože to trvá třeba kolem, no vidíte, 3 minuty to trvá, 3 minuty s váma nic nemůže dělat. Dojdou ty 3 minuty, můžete hodit další prostě, jo, podle toho, kolik toho budete mít. Zase slowness, takže
zpomalení to bylo teď, nevím, jo, z toho jsme udělali jenom granát, jo, teď nevím, jestli z 8 minut na 3, ale to by bylo hodně rychlej přestup. No a instant damage, ten se dá taky házet, to vypadá pěkně ta lahvička, to hodíte? To je takový černý, až skoro. No, je. A já nevím, jo, celý skupině můžete prostě asi dát ten damage, nebo jak to je, fakt nevím. Jo, mě to nic neudělá, to je prostě okamžitý účinek, takže já fakt jako nevím, jo. To prostě není nějaká určitá doba, že by se něco dělo, jo. No, a to je s těma elixírama teda všechno. Jo, to už jenom taková jakoby vlastně část 2. Takže já si myslím, ještě bych vám teda mohl ukázat, teďka to třeba takhle nepůjde, ale já si vezmu společně třeba takhle bucket, jo. Takhle to tady naplním, naliju si ty lahvičky. Hodím je takhle sem, semka, takhle všechny 3. A dám tam ten základ, netvar. A jinak, glowstone, to je právě to, co jsem vám chtěl ukázat, jo. To jsou takový ty 3 základní. Úplně nejzákladnější, jak říkám, netrvár, ty jsem měl tady. Jo, potom, tady to pavoučí oko, když to dáte rovnou na svěcenou vodu, tak vám vznikne váknas. Jo, to už jsem vám taky říkal v části 1. Ale taky se to dá využít jako otočení efektu, to jsem vám taky říkal. Z tohohle uděláte granát, z tohohle uděláte vylepšení efektu, nebo takhle, jak bych to řekl. A cukr ten k tomu nepatří, ten už patří normálně jakoby k efektu speed, jo, a to z toho už si potom můžete dělat, co chcete. A glowstone, ten patří jako do třetice, to jsou takový jo, má to takový kapkovitý tvar mimo cukru, že ten je jenom na efekt. No a glowstone, tak ten právě všechno zpomaluje. Já vám to chci ukázat, protože jinak jsem vám asi už ukázal všechno. A v kvart, no a takhle se nic nezmění, protože to ještě nemá žádný efekt, takže já tomu dám třeba speed, něco jednoduchého. Když to bude teďka na 3 minuty nebo na kolik, tak nevím, jestli to bude snížit, ale až to vyvýším přes ten redstone, tak to snížit půjde úplně 100%, jo. A možná i teďka to půjde, ale to fakt nevím. Je nějak chaloupka pěkná, kdyby tady nebyly ty glowstony, tak bych se tady musel rozsvítit pochodněma, což by nebylo moc pěkný. Takže něco na rychlovku udělaný přes kreativ. Samozřejmě ty bloky jsem jako nehledal jsem diamanty, jo, a goldy a takhle. To jsem udělal všechno v kreativu, jo. Takže tady máme speed 3, podíváme se, jestli to jde. No vidíte, jo, takže úplně napřed, teď uvidíte, co se stane. Speed 3 teda, jo, u toho potionu of fitness, no, prostě speed. Takže uvidíte, co se stane. Já už tady teda všechno uložím, protože už vám vlastně nemám co ukázat, protože možná ještě nějaký ty elixíry určitě jsou, ale prostě všechny určitě nemůžu znát takhle, jo. No a vidíte, že speed 2. No. Jo, ale možná. Teď jsem mi sice dal jenom na 1,30, ale to je fakt hustý, protože mně se teďka snížila jakoby ten čas, že to můžu mít jenom jakoby na míň, ale jde to ještě? Můžu to jako třeba zvýšit? To by mělo jít, ne? Nebo jsem ještě nepoužíval, no. Jo, že mám teďka speed 2. Jo, že ten speed může být lepší, sice na méně minut, ale lepší, takže ty glowstony nejsou zase tak špatný, jo. Jo, já to prostě jenom takhle vím, prostě jakoby, že když jsem začínal s těmahle potionama, tak jsem vždycky viděl, jo, mám tady speed třeba na 3 a teď jsem tam dal glowstone a mám to jenom na 1,30, jo, takže prostě, no, a teď to mám na speed 8, ale je to jenom speed. S tím si vlastně můžete furt dokola podle mě hrát. Teď jsem tam dal redstone, zesílil jsem to, teď kdybych tam dal znova redstone, tak bych to už nezesílil, glowstone to ale zesílí, no takže asi takhle furt nějak dokola, že jo. Takže já počkám teda, co se stane. Teď se to určitě zeslabí, ale co se stane, jo? Jestli tam budou 3 minuty 2? 1,30, jo, dokonce. Jo, zase se to může zesílit, že jo, no jasně, no. Zeslabit už se to nedá. Takže vlastně vy máte speed. To bych ani nedával na granát. Protože za prvý, nevím, jestli to půjde. No, ale tak můžete to potom zkusit. Ale já bych to dal spíš jako takhle rovnou pro sebe, protože 1,30 je málo. Ty ale fakt, jak kdybych běhal? Já vyběhnu na čistý terén, kde prší. Tak to je bomba. No tak to je úplně superový. Já fakt neběžím, lidi. Nedělám si srandu. To je úplně super speed, jo. Tak ty glowstone se taky hodí. Takže lidi, já budu končit, protože 10minutovka se mi blíží. Za což prostě s tím nic neudělám. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Když tak dejte nějaký koment a dejte like samozřejmě a odběr. Když tak pokud se vám něco nelíbilo, tak něco napište.